Šampionát GB3 reprezentuje nejvyšší třídu závodních monopostů ve Velké Británii. Fakticky se jedná o britskou Formuli 3, kde písmena GB zkracují anglická slova Great Britain. Soutěž organizuje společnost Motorsport Vision, kterou založil bývalý pilot Formule 1 Jonathan Palmer. Hlavním partnerem této série je pak vysoce exkluzivní klub British Racing Drivers Club. V jeho čele aktuálně stojí další expilot Formule 1 David Coulthard. V GB3 závodí vozy Tatuus, přičemž italský výrobce monopostů dodává do této série formule dlouhodobě. Pro sezonu 2025 navíc připravil z brusu nová auta. Na první pohled zaujmou aktuální vozy svojí délkou a také malou výškou. Proto mají nižší těžiště a lépe sedí v zatáčkách. Hlavní změnu ale představuje pokročilý aerodynamický balíček. V jeho rámci dostali vozy zadní křídlo se systémem DRS. Přepracované je též zavěšení kol a modifikace doznal i motor. Formule Tatuus pohání britský agregát Mountain o výkonu 280 koní. Díky tomuto výkonu a vysokému přítlaku dosahují auta maximální rychlosti přes 200 km za hodinu. Rychlostně se tak dají porovnat například s Euroformulí, což je série monopostů na bázi Formule 3, která se dlouhodobě jezdí na starém kontinentu. Mezi další podobné šampionáty patří také regionální formule, a to včetně evropské odnože, jež se obvykle zkracuje na název FRECA. Vedle dosud neznámých mladíků letos závodí v GB3 též Abby Pullingová. Sympatická Angličanka dostala plně hrazenou sedačku u týmu Rodin Motorsport za svůj loňský titul v ženské formuli F1 Academy. Právě do GB3 totiž promotérka ženské formule Suzy Wolfová svou šampionku nasměřovala. A nelze se divit, protože Velká Británie hraje ve Formuli 1 zásadní roli. Sami Britové se tak snaží, aby jejich domácí série závodních monopostů byly co nejprestižnější. Svou kariéru na ostrovech začínal například Lando Norris i jeho týmový kolega Oscar Piastri. Závody se konají na známých domácích tratích, jako je Silverstone, Brands Hatch nebo Donington Park. Zároveň se britská série stále víc otevírá kontinentální Evropě, takže GB3 mají svou zastávku také na italském Monze, nizozemském Zandvoortu, belgickém Spa a druhým rokem závodí i na Hungaroringu v Maďarsku. Článek o maďarském víkendu včetně podrobností si můžete přečíst na našich webových stránkách, kde naleznete i další zajímavosti ze světa formulí. Veškeré aktuality a novinky pak zveřejňujeme kromě YouTube na sociální síti Facebook, Instagram nebo X, který byl dříve známý jako Twitter. To bylo krátké představení série GB3 a doufáme, že se vám video líbilo.